Zdravím lidičky, dnes stíhám jen tento krátký příběh, ale pokusím se do zítřka sestříhat jeden delší, který také pojednává o strašidelnosti jízdy vlakem. Tak pojďme teď na tento krátký. Poslední vlak do Šibuje. Jednoho večera nastoupím do vlaku do Šibuje a nedbám na zlověstné pověsti, které se po 10. hodině večerní vznášejí ve vzduchu. Lákadlo neznáma převáží nad mým smyslem pro opatrnost. Cestující nastupují, tváře jim splývají s obyčejností. Vlak se rozjede do tiché noci, jeho rytmické klapání a jemné hučení tvoří uklidňující kulisu. Posadím se k oknu a můj zrak zachytí známou červenou záři nápisu zákaz kouření, který stojí naproti mně. Ignoruji zákaz, sáhnu do kapsy, vytáhnu cigaretu a nechám plamen zapalovače tančit v tlumeně osvětlené kabině. První obláček kouře se vznese do vzduchu a nese v sobě jemný vzdor. Můj akt vzpoury však nezůstane bez povšimnutí. Starší muž, který sedí naproti mně, na mě upře zlověstný pohled. Jeho oči mají zvláštní intenzitu, jako by viděl skrz závoj reality. V tomto vlaku se nesmí kouřit, prohlásí a jeho hlas má vážnost. Z jeho slov se ozývá autorita, ze které mi běhá mráz po zádech. Překvapeně a trochu nesvá rychle típnu cigaretu a zamumlám omluvu. Starší muž se na mě dál dívá znepokojivým pohledem, jeho výraz je tvrdý. Jak vlak duní tunely, atmosféra je stále napjatější a ostatní cestující jakoby se stáhli do nepřirozeného ticha. V tlumeném světle se mi staříkova tvář vrije do paměti a jeho nesouhlas přetrvává jako stín. Nápis zákaz kouření nyní mlčenlivý strážce jakoby zesílil svou záři a vrhá odsuzující světlo na můj chabý akt vzpoury. Když se vlak blíží k další zastávce, v reproduktorech zapraská hlášení. Příští zastávka Šibuja. Pohled staršího muže neustává tichá připomínka toho, že některá pravidla nejsou určena k porušování. Uprostřed stichlé atmosféry vlaku teď mou pozornost upoutá mladý muž, který vstoupil do kabiny. Panuje z něj tichá sebejistota a jeho oči v sobě skrývají jistý půvab, který upoutá mou pozornost. Vybere si místo vedle mě a jeho přítomnost přeruší znepokojivé ticho. S nesmělým úsměvem se zeptá. Cestujeme dost pozdě, že? Jeho hlas je melodický a prořezává ticho jako uklidňující vánek. Uchechtnu se a cítím se pod jeho zkoumavým pohledem trochu nesvá. Nemohla jsem odolat lákadlu nočního dobrodružství, odpovím a snažím se vyrovnat jeho hravému tónu. Zatímco vlak pokračuje v rytmické jízdě, podělí se s námi o střípek svého vlastního příběhu. Před nástupem do vlaku jsem se trochu pohádal se svou bývalkou. Víš, jak to chodí, přiznává a v jeho očích se pod podmanivým šarmem odráží náznak smutku. Empaticky přikývnu a uznám univerzálnost takových zážitků. Ponoříme se do hovoru a vlak se stává spovědnicí pro sdílené příběhy o nočních eskapádách a nečekaných setkáních. Mužův smích se rozlehne kabinou a na chvíli rozptýlí přetrvávající děsivé napětí. Naše hravé škádlení pokračuje, zatímco vlak projíždí nocí. Muž sedící vedle mě vyzařuje podmanivý půvab a zdá se, že tlumeně osvětlená kabina pulzuje jemným napětím. Tak co tě přivádí do Šibuje tak pozdě? Zeptá se s rošťáckým úsměvem. Vysvětlím mu, že jsem navštívila kamarádku a pokusím se odvést konverzaci od děsivé atmosféry, která vlak obklopuje. Jeho odpovědí je suverénní návrh, že mě vezme k sobě domů. Zdvořile odmítnu, ale pod jeho sebejistým zevnějškem vycítím vrstvu zranitelnosti. Měla bys jít se mnou hned teď. Naléhavost v jeho hlase mi zabrnká na nesouhlasnou strunu a já zaváhám, zneklidněná náhlou intenzitou jeho požadavku. Vážím si tvé nabídky, ale jsem v pohodě, odpovím a ve vzduchu visí tíha děsivé atmosféry vlaku. Když se chystá opustit vlak, ohlédne se po mně s mihotavým strachem v očích. Nebyl to strach o něj, ale o mě. Ta bezbrannost v jeho pohledu na okamžik rozbila okouzlující fasádu, kterou si udržoval po celou dobu našeho setkání. Jsi si jistá, že nechce žít se mnou? Zeptá se naposledy a v jeho hlase zazní obavy.
Ujistím ho, že budu v pořádku a surrealistická atmosféra vlaku se přimkne k naší výměně názorů. Když se za ním zavřou dveře, zůstanu v tlumené osvětlené kabině sama a podmanivá melodie cesty přetrvává. Mužův odchod přidá do záhadné noci nečekanou vrstvu složitosti a znepokojivá atmosféra posílí mé povědomí o tajemstvích, která se skrývají ve stínech. Ve spěchu tu zapomněl své hodinky, elegantní hodinky s elegantním designem. Uvědomím si ho zapomnětlivost, popadnu hodinky s úmyslem je vrátit. Než se k němu však dostanu, dveře se náhle uzavřely, uzamkly přepážky a oddělily nás. Rytmické hučení vlaku zesílilo a rezonovalo s nepokojivou energií. Zachvátí mě panika, když tlačím na zamčené dveře a zoufale se snažím upoutat jeho pozornost. Hej, zapomněl jsi z hodinky! Volám, ale má slova pohltí neúprosný rachot jedoucího vlaku. Muž, který si svého opomenutí nevšiml, nevnímá, jak se vzdálenost mezi námi zvětšuje. Blížíme se k cíli, příští zastávka je Shibuya. Při pohledu na svůj odraz ve skleněných dveřích si všimnu něčeho zvláštního. Jsem tam, ale ne na svém místě. Místo toho se vidím stát v zadní části kabiny a zírám z okna. Zmateně se zvednu, abych to prozkoumala a mé kroky se ozývají v děsivém tichém vagónu. Když se přiblížím k zadní části vlaku, uvidím zaměstnance v křiklavé uniformě. Zeptám se ho, jak dlouho potrvá cesta do Shibuya. Odpoví mi nenuceně. Asi 10 minut, madam. Znuděně sedím vedle toho starého muže a skupinky pochybných teenagerů a tak s ním navážu rozhovor. Můj zrak zachytí na pracovníkovi detail, kterého jsem si předtím nevšimla. Těsně pod pravým okem má malé výrazné znaménko. Tlumené světlo vlakové kabiny jeho přítomnost ještě zvýrazňuje a dodává jeho jinak stoickému chování charakter. Vyslovím kompliment. Víte, to znaménko pod pravým okem vám dodává jedinečné kouzlo. Pracovník, překvapený nečekanou poznámkou, se krátce, ale upřímně usměje. Ach, díky, nikdy jsem o tom moc nepřemýšlel. Odpoví a jeho tón na chvíli změkne. Zdá se, že kompliment prolomil napětí, které se drželo ve vzduchu a mezi námi se usadilo nepatrné přátelství. Vlak pokračuje v cestě, rytmické klapání kolejí teď doprovází uvolněnější výměna informací. Jak si povídáme o všedních tématech, znepokojivé historky z vlaku po 10. večerní ustupují do pozadí. Znaménko pod pravým okem pracovníka se stalo ústředním bodem našeho rozhovoru, drobným detailem, který ho uprostřed tajemné cesty poličťoval. Nemůžu se zbavit podivných historek, které se vznáší ve vzduchu, vyprávění o bizarních setkáních v tomto vlaku po 10. hodině večerní. Pracovník v křiklavé uniformě působí nonchalantně, když se s námi podělí o jeden z těchto strašidelných příběhů. Nemůžu si pomoct a nadhodím téma podivných zážitků při noční cestě do Shibuya. Pracovník, nyní již zabraný do hovoru, se podělí o jinou městskou legendu. Existuje taková historka. Začne a v jeho hlase se ozývá náznak potěuchlosti. O tom, jak někdo nastoupí do vlaku, nezávazně si popovídá se spolucestující a pak tam nechá hodinky. Nic neobvyklého, že? Odmlčí se, jako by budoval napětí. Ale tady je ten háček, pokračuje. Ty hodinky nefungují. Zastavili se přesně ve 22:47. A co víc, vteřinová ručička se nikdy nepohybuje plynule. Přeskakuje z 0:0 na 4 a zpět. Čtyřka, víte, je číslo spojené se smrtí. Asi je to hloupé. Přejede mi mráz po zádech, když se mi v hlavě usadí znepokojivé detaily legendy. Rytmické rachocení vlaku jakoby podtrhovalo děsivou atmosféru a zdůrazňovalo děsivost příběhu. Vteřinová ručička nekonečně kličkující mezi 0:0 a 4 vykresluje živý obraz času zastaveného ve znepokojivém okamžiku. Snažím se zahnat svůj neklid nervózním pochechtáváním. Pověry, že? Ale na hodinkách, které se zasekly na čase 22:47 a vteřinovce zaseklé na čísle 4, je něco zvláště mrazivého. Pracovník souhlasně přikývne a uzná zvláštní povahu příběhu.
Kabinu naplní surrealistické napětí, když vteřinová ručička na hodinkách, které držím v ruce, jakoby se zasekla na čísle 4, což kopíruje strašidelnou městskou legendu, o kterou se s námi dříve podělil. Vlak se řítí vpřed, světla venku se rozmazávají do šmouch a ve mně zůstává hluboký pocit zmatení. Hodinky v mé ruce se staly symbolem přerušeného spojení, němým svědectvím záhadných událostí, které se ve vlaku odehrávaly po 10. hodině večerní. Jak se vlak řítí k Shibuyi, nemůžu se zbavit pocitu, že toto setkání a zapomenuté hodinky mají význam přesahující pouhou náhodu. Městská legenda nabrala nečekaný směr a hodinky zamrzlé v okamžiku, který jakoby se zastavil v nevysvětlitelné věčné noci. Vypadáš, jakoby jsi viděla ducha, jsi v pořádku? Zeptá se a oči se mu zúží do zkoumavého pohledu. Rychle se omluvím a vykoktám něco o tom, že si potřebuji odskočit na toaletu. Stísněný prostor vlaku jakoby se ke mně přiblížil, když se vydám do samoty na toaletách a hledám chvilkový únik od znepokojivých příběhů, které se mi teď honí hlavou. Za zavřenými dveřmi zírám na svůj bledý odraz v zrcadle toalety a tíha slov toho pracovníka na mě doléhá. Rytmické hučení vlaku tvoří strašidelnou kulisu a vzduch uvnitř toalety je nabitý nevyřčeným neklidem. Pocákám si obličej vodou a snažím se setřást iracionální strach, který se mě zmocňuje. Když se vrátím na své místo, z reproduktorů se ozve hlášení vlaku. Příští zastávka Shibuya. Ten všední zvuk v sobě nese zlověstnou rezonanci a světla města venku se rozmazávají do nezřetelné snové krajiny. Setkání s pracovníkem přidá cestě na neklidu a záhadná noc jakoby skrývala nepochopitelná tajemství. Ve vzduchu se vznáší zneklidňující pocit, když pohlédnu na hodinky v ruce. K mému údivu je nyní ciferník hodin obrácený a ručičky se pohybují proti směru hodinových ručiček. Odporuje to veškeré logice a na okamžik nevěřícně stuhnu. Snažím se pochopit nevysvětlitelné a rozhlédnu se po kabině vlaku. Můj pohled spočine na nápisu zákaz kouření, ale něco na něm nesedí. Písmena a symboly vypadají obráceně a vytváří podivnou iluzi, která narušuje důvěrně známé okolí. S pocitem rostoucího neklidu přistoupím k pracovníkovi, který se mi svěřil s městskou legendou. Hele, jak dlouho to bude ještě trvat? Přísahám, že ta historka, kterou jste mi vyprávěl, mě vážně dostává. Přiznám s nádechem úzkosti v hlase. Pracovník se na mě nechápavě podívá a svraští čelo. Madam, nejsem si jistý, o jakém příběhu to mluvíte. Mluvím s vámi poprvé. Odpoví a jeho odpověď jen prohloubí můj zmatek. Navzdory mému naléhání se zdá, že o našem předchozím rozhovoru skutečně neví. Ale vlak by měl do Shibuye dorazit tak za 10 minut. Dodá se zdvořilým úsměvem. Zmatena neskutečným vývojem událostí se znovu podívám na pracovníka. Ke svému šoku si všimnu, že výrazné znaménko pod okem má nyní na levé straně obličeje. Je to v rozporu s mým předchozím pozorováním a přidá to už k tak bizarní situaci další vrstvu zmatení. Jak se vlak řítí vpřed, zkreslená realita přetrvává a kdysi známá cesta do Shibuye se stane jakousi odizou v zrcadlové říši. Obrácené hodiny, zrcadlový nápis a měnící se detaily vzhledu pracovníka vytváří znepokojivou mozaiku tajemství. V reproduktorech zapraská hlášení. Příští zastávka Shibuya. Světla města venku se rozmazávají do nezřetelné snové krajiny a já se nemohu zbavit pocitu, že jsem vstoupila do reality, kde se hranice mezi městskou legendou a znepokojivou pravdou rozostřily do nevysvětlitelné věčné noci. Vlak jede dál, zdá se mi to jako věčnost. Stokrát navážu stejný rozhovor s pracovníkem, zírám na hodinky a slyším teenagery říkat stejný vtip. Strašidelný stařík se na mě podívá. Ty jsi ale rebelka, co? Řekne s podivným úsměvem. Co prosím? Přiznej se, že ses zasekla v čase. Můžu ti říct, jak se z toho dostat, jestli chceš, nabídne mi. Zoufale ho požádám, aby se mnou o to podělil. Vlastně je to jednoduché,
Čekal jsem, že už na to přijdeš, ale pořád si tomu poslíčkovi u reproduktoru na hlášení chrlila stejné nesmysly. Kdybys tak šla do jiné kabiny, hodila hodinky nějakému nevědomému cestujícímu nebo je zachránila úplně. Uvidíme, jak velké máš svědomí. Jakmile je odhodíš, už se neohlížej. Hodinky si neodnášej a neodpovídej cestujícímu. Neříkej mu o časové smyčce, vystup z vlaku a doufej, že jsi ve správném světě. Máš 4 minuty, než se mnou uvízneš znovu, znovu a znovu. Strašidelně se usměje. Spěchám do vedlejší kabiny. Pracovník se na mě zmateně podívá. Zahlédnu muže, který mlčky sedí u dveří východu. Trochu pozdě na cestu do města, nemyslíte? Navazuji konverzaci v zoufalé snaze vypořádat se s tím v tom, co mi z těch 4 minut zbývá. Usměje se. Dneska se setkám s bratrem, jsou to asi 2 roky, co jsem ho viděl naposledy. A co vy, slečno? Můj přítel je ve městě, asi za stejným účelem. Mluvíme spolu už nějakou chvíli. Vlak konečně zastaví. Přemýšlím o starém muži a o mladíkovi, který mi nabídl pobyt u něj doma. Nechceš jít dnes večer ke mně? Vsadím se, že bych ti mohla tuhle cestu zkrátit. Říkám, čímž naznačuji smyčku, ve které se za chvíli zasekne. Odmítá, ale já na tom trvám. Myslí si, že jsem totální podivín a já se mu nedivím. Znovu odmítá. Blížíme se k cíli Shibuya, ozve se z reproduktorů. Pustím hodinky a naposledy se před odchodem otočím, aby se mi naskytl pohled na toho muže. Jen jeho kdysi zelené oči jsou teď černé, včetně bělma, jak na mě chladně zírá. Konečně pochopím, proč se na mě muž, s nímž jsem mluvila předtím, díval vyděšeně. Rychle vycházím ze dveří na svobodu. Slyším, jak na mě muž křičí, abych si vzala hodinky, ale neodvažuji se otočit. Když se vlak znovu rozjede, ohlédnu se. Stařec na mě mává z okna s tím svým děsivým úsměvem. Podívám se na hodinky, je 22:48. Jsme na konci příběhu a přeji vám krásný den či noc a snad zítra, ahoj!